se vzpilka. Jiřičky, Jiřičky, na drátě, proč se dnes tolik hádáte? Vždyť my se radíme, lidičky, smáli se veselé dětičky. A o čem se radíte, pověste, my se tu radíme o cestě. Vždyť jsou již hotely zkusny, vždyť jsou již zase to osedy. Začíná studený vítr pát a my už musíme cestovat. Podzim, už je podzim, hnědá hlína lepí se nám na paty a z modrého nebe zbylo jenom hlance na šaty. Draku, hledej mezi mraky, ještě kousek plátínka, ať se modrou sukni může ušít také maminka. Listopad, Eva Lenard, proč je tady listopad? Musí všechny listy svá. Čas teď bloudí trochu líně, mlha bloudí do krajiny. Vítr z horských údolí, sletne dolů do polí. Mraky táhnou na behlíně, a když mrak je veliký, spustí hodně. Třídí má pak tendou, veselý není, rád se pustí do třídění. Všichni jistě dobře víme, jak odpadky rozkřídíme. Prozradím vám, k tomu více jsou barevné popelnice. Modrá ta je papíru vyrobená na míru. Nedejte se žlutou zmát, do ní patří jenom plast. A staré sklo, pokud máte, do zelené vždycky dáte. Zimní usínám, Dagmar vysoká. Zas už je tu podzim, děti, list ze stromu dolů letí. Vítr si s ním pohrává, hlavu činou zamává. Den se krátí, noc se dlouží, všude kolem plno louží. Občas svítí sluníčko, už jen skromně maličko. Příroda se k spánku chystá, pro sníh je tu dosti míst. My teď taky půjdeme spát, zítra si zas budeme hrát. Slavíček. Sedí, sedí slavíček, klec má plnou zeleníček. Sedí, sedí smutný je, nezobá a nebije. Nebuď smutný slavíčku, zaspívej nám písničku. Zaspívej nám, chlapce, potiš všechny chlapce. Zaspíval bych písničku, kdybych se jel bát.